Už 20. ročník soutěže v útoku hasičských družstev, to byla další studénecká zatáčka. Na hřišti u školy TG Masaryka se soutěžilo v sobotu 25. září. Na první pohled jednoduchá disciplína, ve skutečnosti ale promyšlený a hlavně načasovaný postup. Takto by se dala stručně popsat strategie všech týmů, které v hasičském klání soutěží. Pokusit se vyhrát studéneckou zatáčku letos přijelo 25 družstev. Z největší dálky jsou asi Dubňany. Je to družstvo, které k nám jezdí již pravidelně z jižní Moravy. Takže to je takový jeden z našich malých favoritů. No a co se týká těch velkých favoritů, těch je tady opravdu hodně, protože je tady hodně družstev, které vlastně závodí v Moravskoslezské lize, příkladem Petřvaldík, Svinov, Košatka a podobně. Ve hře byly i naše ženy, které údajně celý rok poctivě trénovaly. Celkový čas 23.860, ale na umístění nestačil. Smůlu měli letos i hasiči z nádraží. Studenka nádraží letos nedokončí, bohužel se nepovedl koš. Vše tedy zůstalo na hasičích Studénka město, ti s kvalitní podporou nakonec bez problémů zatáčku zvládli, na mokrém povrchu dokonce i bez smyku. Marky se skoro utopil, máme vodu! Máme vodu i se vzduchem, proto to tak hrčí! Nejlepší výsledek zaběhly týmy z Petřvaldíku, a to v ženské i mužské kategorii. Zlato ze Studénky si tak odvezli společně.